pane Petersy, tak vy říkáte, že přicházíte z města. Jo, už to není to, co bývalo. Ve městě jsou dneska sami lumpové, na nikoho není spolehnutí. Dneska už se nedá poctivě ani odvádět. Já najdu do své firmy společníka, který by byl šikovný, věrný a uměl by... Uměl by podvádět, uměl by falešně hrát, uměl by okrádat. Jo, ale mě, aby přitom neokrát. Ještě dobře, že tvůj táta postavil tu hospodu hned vedle šerifského úřadu. Aspoň to nemám tak daleko. A co pak můj táta? A vždycky říkal, že pod lampou bývá největší tma. Jo, říkal něco o nějakým stínu. Ale říkal jste, že je pořádně zkažený. No jistě, už 2 roky v Evropě. Raftatin? Ale ne, její táta. Raftatin, ten má tuhý kořínek. On je pan Raftatin také vrah? Jo, kdyby je vrah, on dokonce krade i prasa. Pane, předmínci není jistý žádný prase. Tento chlap, to je hrůza. Všichni v tomto městě jsou rádi, že teď momentálně je zavřený. A všichni mají strach, a že já ho pustím, a on zase bude bosky chodit po dvorcích a krást ty prasata. Pane Tatime, hodlám vás angažovat jako svého společníka do firmy se zavedenou dlouholetou tradicí. Ježišmarja, není to nic poctivýho, pane. O, nemusíte se obávat. Vaším úkolem bude sehrát takovou malou roličku, která naprosto odpovídá vašemu zjevu i hereckému natyrelu. Vy budete hrát bohatého, leč poněkud prostomyslného farmáře, který se se mnou na ulici pustí do hazardní ušlechtilé hry zvané skořápky. Budete neustále vyhrávat a nakonec hry necháte vzdorným protestům a odejdete s nadspanou prkenicí. A přijede cirkus. Tedy nic velkého, spíše takový malý rodinný podnik. Ale lidí bude kolem spousta a jistě si se mnou někteří rádi zahrají i skořápky. No jo, zvláště, že když na mém příkladě poznají, jak se nabírá slušný bank. Vidím, že se učíte velice rychle, milý Rafe. Tady máte do hry pár dolarů. Začnete sám. Nejprve jeden, potom dva. A tři. No dobře, tak 3, 4 až do 50. A potom toho necháte. Je vám to jasný? 50. Jo, jasný, Manešek. Do 50 a do toho. Potom ať platí ostatní. Správně. Račte nám, račte páni. My jsme cirkus světoznámý. Uvidíte dravé šelmy, co jsou nebezpečné velmi. A krotitelka Anabela, krasavice velkolepá, ukáže vám jedinečnou senzaci učeného vepříka Beppa. Můj Beppo nevzobčínečně. Můj Beppo inteligencí i lidi předhání. Beppo se narodil v Benátkách na Laguně, takže má evropské vzdělání. Tak, Frede, děkuji vám za učinu. Pomoc a dobrou noc. Apropo, paní Bíjová, tady tohle je úplně prázdný. Ještě, že jste mi to připomněl, Frede. Ten hotel je plný, takže vylejte ho na dvůr a přineste ho na odor. Si dneska nevezmete do penzionu, jenom abyste vydělala pár mizerných dolarů. Říkám vám, že je to prasa, protože by si ostrý vrátelé přídelči. Moment, koho to obrasete? Ne. Který si dnes večer přivedl do penzionu prase. Nebo ne, pane Tatime, promeškal jste svůj výstup a ani jste se neomluvil. No samozřejmě, tržba byla pod psa. A co má znamenat to prase? Jste jednou můj zaměstnanec a já vám vedlejší pracovní poměr nepovolil. Tím spíš, že je to tak mrzké a nevýnosné počínání, jako je krádež prasete. Nezlobte se, paneček. Vážu se, nezlobte. Já už od malička kradu prasata, ale ještě nikdy se mě nepodařilo ukrást pravý cirkusový. Ní si počtu ve vašem denním plátku. Sladíte? Jo. Cože?
vyplatím 5 000 dolarů odměny tomu, kdo mi navrátí cvičeného vepře Pepa. Vidím dobře, paní Hostinská. Co pak, pane Petersi? Byla byste tak laskavá a mohla mi přečíst inzerát v tomto časopise, ve vašich novinách, abych se ujistil, že se mi to nezdá. Ale jistě, nemusíte se stydět za to, že neumíte číst. No dovolte, ženská, já číst umím, akorát nevěřím vlastním očím. Mám za něj 100 dolarů. Plácneme si? Ne. No, kdože? Ani za 1000 dolarů, pane šéf. Pochopte, já jsem také umělec. Jako vy? Mistr v kradení prasa. A také si musím něčím doložit své umění, že? 200 dolarů. 500 dolarů. Ne. 700 dolarů. Až tratím. Pane, tohle to je normální, nevzdělaný, hloupý americký prase. Já. A jestli mě ho chcete prodat pro kraj Tigrovitou, tak vám za ně dám 5 dolarů a třeba jich drobnej, abyste si mohl nasypat do toho vašeho pytle. Jste pro? 5 dolarů. 5 dolarů. Za oběd? Za oběd. A pro krajtu? Pro krajtu, jiný si se nemá. Tento inzerát ve vašich dnešních ranních novinách. Jo, tohle. Tak to si tu objednal nějaký pán a zaplatil i. A ten pán byl takovej menší, málovlasej, holobradej, elegantně oblečený, umělecky vyhlížející. Kde pak? No, tenhle byl nižší, zrzavej, prosto duše vyhlížející. No, nevypadal jako umělec, spíše jako honák či zloděj dobytka. Řekněte mi, slečno redaktorko, dá se dneska věřit lidem? Nedá.